jsou trestní body. A plnějí se tam různý úkoly. Tak, teď vám předvím teda štafetu požádání dvojic. Vědou nás. Pozor. Trojka. Na místa připravit. Pozor, teď. To je kapitán, který podal hlášení, že družstvo musí se připravit provedení výzkumy a kapitán obíhá celou štafetu a jakmile proběhne cílem, musí bíhat další členové, který tady budou připravovat vedení. Arno, musíš to držet! Oni to jsou dravci! Utíkej! Ještě ne. Až proběhne. Další dvojice může vyběhnout, až teprve proběhne.